teraz już trzeba ukazić, teraz ukazać. Ale nie ukazać, proszę się pójdę z dalej. Pani Markieta jest ma, ale ma już nauczyła, nebo respektive uwierzę, że jsme si jeste pijíte. Takže si dáme jenom tři společní pohledy, ale protože tím společným zpěvem to zakončíme, já bych teď chtěl říct. Chtěl bych poděkovat především našim solistům.
stalo několikrát, že je Passion, c'est la machine, rien, c'est la machine, rien, c'est la machine.